To druhý to má, to je dvojčíslo, to pokrývá rok 88 a 89 do té revoluce. Takže to první mělo 420 stránek, to druhý mělo mít nějak 500, kolik si, 40 nebo 50, nebo tak nějak. No. Jenom, a chtěl jsem jako, když to teda nejde dělat pravidelně, protože jinak by to šlo každý rok dělat takové almanach a prostě doplňovat. A kdyby na to bylo, no, ale tak jsem si říkal, aspoň by pokryty 3 roky, takový vzorek, kdykoliv, když potom zastupem někdo to, tak že jo, je to lepší než jenom jeden rok, jo, to může někdo říct, no to náhodou tady těch lidí bylo tolik, jo, když by byly 3 roky, tak už máš takový výsek, který nemůže nikdo jako oddiskutovat, náhoda, nebo prostě ty lidi zde jsou. No ale to druhý to nevím, jako to, já nemám na to, abych to dělal sám, ani peníze, ani vlastně už chuť, jo, protože jak říkám, to je, tomu se musíš oddát a všechno ostatní pustit a já nemám příjem, jo, nějaký, to jsem si platil všechno sám, takže neměl jsem žádnou reklamu, kdybych si vydělal, já nevím, 5 000 za den nebo co, že potom, víš, takhle, no. Tak když se toho někdo chytne, jak se toho někdo chytne, a když ne, no tak tamhle to leží, jako já jsem to viděl, jo, já vím, co tady bylo, já to znám, takže je na druhých, no. Víš, nemůže člověk všechno jako... Máš tady ty makety obě? Ta originál, ten je v Brně. Aha. Ta druhá, to tady mám, jo, to zde. Bylo by to možné, že bychom se s kamerou podívali na, jak taková maketa vypadá? Ale jo, ale tak mám ti z toho odejít, nebo jak to chceš? Až to domluvím. Jo, to si tam střihni zvlášť. Ale... Takže já jsem takhle, já jsem trochu s těma věcma českými, protože já jsem furt něco dělal pro druhý a vlastně jsem se vyplýtval a potom... Teda, dělal jsem to pro sebe především a to jsem uspokojil, že vím, že jsem to udělal a prostě tak dále, jo. Co jsem chtěl, jsem si slovo dodržel, no a některým to něco říká, ale potom, jak říkám, ty reakce, takový ty spolky a ty lidi bohatí a takový, co jako můžou, tak spíš... Než aby pomohli, tak to brali jako, že tady někdo je, jo, něco, co nekontrolujou a jako takovou hrozbu spíš, nebo jo, prostě pryč od toho. Takže fakt nikdo se nenašel, kdo by řekl, jo, tady by se něco dalo udělat. Nic, vůbec nic. Přestože nikdo nic takového tady nedělal, posledních, co vím, 50 let nejmí, nikdo, jo, nic, z Ameriky nic takového není, nikdy nikdo. Habenich nebo takový udělali dějiny knížky, co se týče umění, nikdo nikdy nic neudělal. Přehled Čechů v Americe, to nevím, neexistuje.